A takhle, prosím, pěkně je tady vedená elektrika. Jo? Nevím, jestli to bude dostatečně vidět, ale člověče, nevím, jestli by tady něco jako... Že ještě jako malorka nevybuchla, hele. Jo? Tady to je nějaký dům seniorů. Jo? Až tam nahoru to bude na střechu. Jo? Prostě masakr. Tak, teď jsme jakoby se vydali z druhé strany hotelu a tady vlastně na této straně jakoby ze zadu, tak tady nic moc nemáš, tady jsou taky uličky spíš s barama a bydlej tady místní domorodci. Jo, funguje to tady úplně normálně, máš tady za zvonky pošta, hele, jo, takhle za bříškama, prostě si z toho něco vybereš. Tak a tady takhle mají ty domečky. Jsou tady samozřejmě hotely, ještě dál, ale tady prostě takhle bydlej, jo, to jsou taky jako bytovky, tohleto. Tak a my se blížíme dál, tamhle vzadu vidíš moře a tam se takhle dostaneme se sem zase z té druhé strany. Jako, mě by se tady líbilo si něco tady jako pořídit, jo, ale prostě nevím. Tady cinkají ty, cinkají nádobička, protože jsme tady zase z druhé strany. Jo, všude jsou takhle hotely, hele, hotel na hotelu. A tady už jsme to prošli ze zadu na tu hlavní kolonádu, nebo jak bych to řekla, tady normálně jezdí auta, tady je hotel, jo, tady mají takhle sedačky a vlastně tady máš zase takovou mini pláž, jo, a jsme tady vlastně z druhé strany tady parkujou lodě, hrozně moc to tady smrdí a tady v této restauraci ti chci ukázat, tam mají humra za 2500, si ho můžeš dát, jo. Udělají ti ho na tvé přání. Musíš si ho ale dopředu objednat. No a tady samozřejmě jsou lodě. A můžeš se tady počít jak to, nebo ty místní domorodci. Samozřejmě, že tady mají i normální kasino. Jo. No a my, když teď budeme mít štěstí, tak všude ti tady nabízejí, když je sezóna, že jo, projížďku lodí. Tady se sedí krásně venku, ale je to tady docela teda drahá restauračka tohleto. No, na každém rohu máš bankomaty a cestovky a takovéhle prdy. No a tady zase to celý projdeš, tady se nemáš kam ztratit, se dostaneme, když to takhle projdeme úplně takhle dozadu, kde jsem tady, takhle tamhle až, tak se dostaneme na tu naši pláž a tam bude vláček, takže se pojedeme projet i vláčkem. Tak a dostali jsme se tady na ten Palaman 6, kde je tady ten velký megapark. Jo. A když ti to ukážu tady takhle, tak prostě to nepoznáš. Jo. Tady to úplně jinak žije. Hlavně těma mladejma, že jo. A malej si jde vlest na lva. Jsou tady všude samozřejmě kontroly. Nesmí se tam fotit. Nesmí se tam, já nevím co. Nevím co, počkej, dejte namalovaný. Ale od 1:30 mají program, jo. To je manžel od tý Katzenberge, jo. No a tady takhle to vypadá, prosím, pěkně.
Dovnitř tě samozřejmě nepustěj. Jo. Takže jdeme dál. Tady jsou ti černoušci, co jsem vám říkala, že prodávají tady ty brejle a všechno možný prostě. No a takhle to tady vypadá, jo. Tam je vzadu i kuča s koněm, teď tě doveze kam chceš. No a všichni tady, kdo vylízají z toho, tak jsou ožralí samozřejmě, jo, takže mazec. A tady vidíš pláž z druhé strany, jak je to prostě narvaný. Jo, tak my jdeme tady po téhle druhé straně. Volíme cestu jistoty a všude boty koupíš, trička, prostě všechno možný. A dneska, protože je pod mrakem, tak jsme si zašli na rybí masáž. Hele, tady ty rybičky jsou docela hladový, protože teda fakt jako jedou. Tady je druhý. Ukážeme lidem taky tvoje nohy. Že taky jdou na tebe rybičky, viď? A je to fajn? Jo. Velký ne. Velký ne? Tady jsou hrozně malinkatý jenom, viď? A tady má maminka, že? Ještě vám ukážu malorku v noci. No tak ona není noc, ono je teď prosím pěkně 8:30 a už se docela jako stmívá. A tady to teď není vidět. Ale tamhle, po celým tom, tam se jezdí až tím vláčkem, kde jsme se byli podívat. Já nevím, kdy to bylo už. A tam všude takhle to žije. Takže toto jedna večerní... Pardon. Já jsem začala příkat, nevím proč. Takhle to vypadá prostě na té malorce v noci, večer. No v noci to potom řádí ještě víc.